Tak dobrý večer, je to tady, co jsem slíbil, to teď plním, i když teda trošku zase pozdějec, ale znáte mě. Máme tady poslední losovačku pro bonus klub Ivar.cs, takže kdo jste do dneška přispěl, tak jste se ještě dostal do slosování. Musím říct, že to je magický číslo, je vás 222 rovnej, kdo jste přispěl do bonus klubu. Takže já vám díky. Super, vybralo se přes 400 tisíc korun, asi 405 tisíc korun, s tím, že samozřejmě tam jsou nějaký ty náklady a tak, ale i tak si myslím, že budu chystat nějaký docela zajímavý projekt na podporu, ale to si ještě nechám zhruba za 14 dní, vám to představím, ten projekt. Každopádně, mám tady tahák takovýhle v ruce, protože mám toho na vás hrozně moc. První, co jsme chtěli řešit a co vlastně jsem slíbil, že oznámím, jsou ty besedy. Upřímně, mám teď strašně moc práce, i když jste mě přesvědčovali, tak bohužel prostě nemůžu dělat těch besed třeba 8-10, protože prostě se tam stejně rozmělníte a budete po 20, po 30, což je prostě málo. A já jsem vlastně to letos řekl, že to udáme úplně, že to začneme od nuly. Všem vám pošlu peníze zpátky, kdo jste na besedu chtěl jít a zaplatil jste si, je tam prostě, já nevím, třeba 30, 30, 40 je předplacených besed, tak bych to prostě všecko dal zpátky na vaše účty, pošlu vám to, hned to zítra začnu řešit a vlastně my jsme trošku to vymysleli jinak, ty besedy letos. Budou 4 v tuhle chvíli, co vím. Bude beseda s Ivar.cs, která bude na Frýdštejně a bude 8.3., to bude v pátek a tam budou hosti jako Milan Engel a další, který byli vždycky partnerovaný a sponzorovaný Ivar.cs, ale samozřejmě možná se tam objeví i jiný hosti, nebudu předbíhat, ale myslím si, že to bude hodně fajn večer, kulturní rům na Frýdštejně, Sokol, bude to vlastně ze vstupným dobrovolným a bude to na podporu Sokola. Takže to připravujeme si barákama 8.3. a to bude první beseda. I vy na ní samozřejmě můžete na Frýdštejn dorazit. Nebudeme tam, nevím, jestli ještě vymyslíme nějaký předplatný systém nebo rezervační systém na ty vstupenky, ale ten sál je dost velký, zhruba 250-300 lidí se tam vejde, takže věřím tomu, že když přijdete, tak vás nevyhodíme, nejhorším si stoupnete k záchodům na chodbu nebo někam tam. Takže to je Frýdštejn 8.3. Druhá beseda bude s Workoutlandem a bude v Horšovském Týně, takže věřím tomu, že krsákům uděláme radost a samozřejmě se můžete těšit na Káju Trněnýho, pozvu ještě další zajímavý dakarský i závodníky, nezávodníky, takže věřím, že tam taky bude hodně zajímavý program. Bude to v Horšovském Týně, v kulturním domě, kde je kino, připravujeme to a bude to ve středu 13.3. Takže kdo jste si třeba koupil na Plzeň vstupenky, tak vracíme vám to všem a můžete se těšit. Přejedete 40 km nebo 50 km, je to do Horšovského Týna, teď nechci kecat přesně, ale každopádně ušetříte, protože bude to opět za dobrovolný vstupný. A tato beseda bude ve středu, bude to v týdnu, bude to od nějakých asi 17-18 hodin. Všechno dáme do týdne, vám to dáme na náš web, na dakarmobilem.cz, kam si můžete dojít pro informace. Nebude to tam jako přeplacený, jako nebudete, nevím, jestli udáme nějaký ten rezervační systém, fakt jsem to ještě tohle nedomyslel. Nicméně třetí beseda, která bude teda jako řeknu u Prahy, bude v Letech u Dobřichovic, v mini pivovaru a hotelu MMX, a bude to 21.3., to je ve čtvrtek. Tam se budete moct těšit na Davida Pabišku, s kterým jsem domluvený. Budou tam ještě další hosti. Tam bude to teda placený. Ta bude, protože na tu nemáme, řeknu, jako sponzory, partnery, tak ta bude placená a tu najdete ještě možná dneska, zítra na našem e-shopu, tedy na dakarmobilem.cz. No a pak teda ještě pořád řešíme a vybíráme jednu na Moravě. Moravská beseda za těmi ve hvězdách. Bude to Brno, nebo to bude Zlín, nebo to bude někde na severu.
fakt to teprve vymýšlíme. Ale chci jednu na Moravě udělat, chci to mluvit zase s Davidem Babiškou, případně s dalšíma klukama, kteří jsou z Moravy, aby to nebyli, neměli daleko a tak. Takže tu vám oznámím později. No, to je další věc, co máme za sebou, besedy konečná. Jak jste se asi všimli, nenatáčím já, musím ukázat, jsou tady se mnou kluci. Jsou tady se mnou Kašpárci, Peťa a Jirka, který mi s celým Dakarem mobilem pořád pomáhají a který se starají o YouTube a o Instagramy a ty další věci. Ještě mi pomáhá pořád ještě Alizíka, ale ten použil tady s náma není a on taky má hodně práce a věnuje se už taky svýmu nějakému podnikání, takže ten tady s náma není. Takže kluku moc děkuju za celou tu práci kolem toho, takhle. A tady vedle nich už stojí banner, který dneska bude jako hlavní cenou, jenom tady ukážu třeba David podepsaný, Martin Michek, Pepík Kalina, tady je Svitur teda podepsaný, tady je Milánek Englu, Karel Trněný, kluci, co jeli loni, jestli si pamatujete, tak jeli toho pankáče, GPG, Nissan, tady je dokonce ještě z Loňska Vladan Gondielka, tady máte Maňase, který jel s Tatrou, Martina Straku, který ho určitě taky na nějaký besedě asi potkáme. Takže tenhle ten banner si myslím, že má hodně velkou hodnotu, minimálně pro fanouška Dakaru. A jdeme dál. Takže proto jsem takhle na dálku dneska, že to nedržím a tady s tím necloumám jak blázen. Tak jenom abyste viděli, že tady mám asistenty parádní, skvělí kluci se do toho pustili, byli se i letos pojali na Dakaru, tak si myslím, že i nějaký videa, co jste třeba viděli, tak takový ty fan videa, protože kluci se snažili být i utratí někde, si myslím, že jsou docela pěkní a ještě tam něco nasadíme, ještě něco pěkně uděláme, že jo? Už to bude rozstříhaný, ne? Brzo. Už se to blíží. Se to blíží. Tak, no a teď, když jsme tady oznámili to losování, mohli bychom se na ně pustit, ale mám tady ještě další dvě věci. Tričko, který jste jako chtěli hrozně, tak jsem ho dneska nakreslil, jo? Abyste viděli, že umím kreslit. Jo? Tak v zájmu civilizace. Takhle by mohlo vypadat. Zhruba, jo? Je to náčrtek, jo? Který jsem tady vytvořil, kluci ho chválili, že je moc hezký. Takže v zájmu civilizace, Daveovo okénko, takhle nějak bude vypadat tričko. Když ho budete chtít, to znamená, že my ho dáme na ten e-shop a vy se ho budete moct předplácet, ale dáme ho tam jenom na limitovanou dobu, řekněme, do konce února. Únor je krátkej, tak prostě bude to na únor a kolik jich bude objednaných, tolik jich nechám vyrobit. To znamená, bude to fakt limitovaná série. Když si objednáte velikosti, tak já je prostě na konci února sečtu, vyndáme ho z e-shopu a tolik jich nechám vyrobit. Jo? To tričko bude i podle toho cenově. To znamená, když se jich objedná 10, tak si myslím, že to prostě bude drahý tričko, když jich bude 50, bude to levnější tričko. Jo, takže ještě zase musíme kluci vymyslet nějak ty ceny toho, protože když uděláme možná to zase na to jenom nějaký rezervační formulář, že aby jsme věděli, kolik jich chcete, ale to tričko, když to řeknu řádově, když jich uděláme 50, tak bude stát kolem těch 700 korun, co ty trička, třeba i ty naše vlastně Dakar mobilem stojí. Když to tričko, když jich bude 10, tak by stálo to tričko prostě 1500 korun, prostě to je nesmysl. Jo, takže určitě prostě bych jich potřeboval, aby se jich sešla třeba 50. Ale já si myslím, že v zájmu civilizace je budete chtít, takže jich bude minimálně 100 a budou ještě levnější. Jo, takže my ho tam vyhodíme třeba za, řeknu, těch 700 korun na ten e-shop, ale kdyby se jich udělalo míň, tak vás budeme kontaktovat, jestli ho opravdu chcete, že ho budeme muset zdražit. Tohle to ještě dovymyslíme, zase klasika, improvizujeme. Tak, to je tričko, jo? Takže takhle tenhle náčrtek se objeví v e-shopu našem. A taky na konci tohohle videa ještě ho tam dám. Tak, tričko, podcasty. Máme takový nápad, jo? Protože se nám třeba líbily některé videa, co jsem dělal vlastně jenom třeba, ne ani videa, ale byl to třeba rozhovor s tím Pepou Dubským, který dělá pro Audi, nebo tam mám ještě další rozhovor. Říkal jsem si, že to je možná další forma, která by byla pro vás zajímavá během roku. To znamená, že by jsem mohl vás oslovovat jednou třeba za 14 dní, nebo uvidím, jak bychom udělali nějakou periodicitu na to, a že by jsem vlastně dělal opravdu klasický studiový podcasty.
Napište mi tady pod tím videem, jestli je to třeba něco, co by vás zajímalo. Že by jsem tam zval ať už závodníky během roku, jak se mají, co dělají, jak koukají s odstupem na Dakar, nebo jak se připravují na ten další. Prostě klasický rozhovor, úplně normálně vedený u stolu s kamerama a natáčeli bychom podcasty. Je to zajímavá forma, řekl bych, že pořád oblíbenější a oblíbenější a možná by to bylo takové vyplnění toho podakarového času, toho čekání na ten další Dakar. Možná bychom tam udělali nějakou letní pauzu, možná bychom do těch podcastů mohli pozvat nejen závodníky, ale taky mechaniky, šéfy týmů, mohli bychom potkat lidi, kteří jsou trošku v zákulisí některých týmů nebo organizace a vlastně nejsou moc vidět. Možná by to mohla být zajímavá forma, která by vás, řeknu, mohla bavit. Snažil bych se to dělat zase, že by to bylo zdarma, že by to bylo vlastně formou partnerství každého podcastu, že bychom to nějak zkusili vymyslet. Už jsem to někde naťuk. Takže když by tohle dopadlo a vás by to zajímalo, tak mi to napište a třeba tomu dáme zelenou. Jo? To je prostě takový nápad, protože doba do Dakaru je dlouhá a myslím si, že ani vás, ani mě, ani Dejva by nebavilo každý týden natáčet nový Dejvovo okénko, že bychom se rychle vystříleli z vtipů a z nápadů, ale dělat rozhovory se zajímavými lidma, dělat rozhovory pokaždý s někým jiným by mohlo být docela fajn a nasazovat to, řeknu, v nějaký periodicitě 14 dní, 3 týdny nebo třeba jenom jednou měsíčně. Uvidíme, jo? Čekám na vaše názory. Mám tady ještě tuhle knížku, protože děkuju Ondrovi Zárubovi, že jsem z něj vytáhl ještě zhruba 20 těch knížek, takže to je jenom pro vás, kdo jste podpořili, komu ještě nepřišly trička, nepřišly kalendáře, tak je to jenom tím, že dotiskáváme. Nechali jsme dotisknout spoustu triček, už ani nebudou ty stejný ze zlatým, protože nebyly ve velikostech, vzali jsme ještě další dva druhy triček, doplňujeme to, aby jsme uspokojili všechny, který jste vlastně podpořil letošní Dakar mobilem. Ten účet já asi uzavřu, teďko řeknu prakticky během pár dní, už jako na ní teďko řekněme neposílejte, já jsem pak stejně chtěl vytvořit nějaký prostě speciální účet na Dakar mobilem, který bychom třeba rozjeli zase na další sezónu a kde byste mohli podpořit a zase mám v hlavě něco novýho, takže si myslím, že by to mohlo být fajn, že by vás to mohlo bavit a že pokud se vám Dakar mobilem tak, jak je teď líbí, a chtěli bychom ho zase někam posunout, tak zase příští rok budete moc podporovat. Ale tuhle tu řeknu story, kdy Honza Lautner trošku zase prostě improvizovaně založil účet a tohle, tak to bychom teď uzavřeli. A já vám všem moc děkuju. Ty všechny věci na tu podporu, co jsme ještě nerozeslali, dorozešlem. A knížky od Ondry moc za ně děkuju. Budete je mít v poště. Tak, a teď už se asi pustíme do toho samotného losování, protože už je to dlouhý, už jsem dlouhý, už tady kecám dlouho, takže teďko my jsme dali těch 222 jmen tady do toho posledního seznamu, tady se na ně můžete podívat, jestli teda kluci na to vidějí, vidíme na to. Takže jak vidíte, jsou tady všichni, je vás, jak jsem říkal, 222 a můžete vidět, že někdo je tady, nějaký jméno je tady dvakrát, nicméně buď je to shoda jmén, anebo jsou tam opravdu i takový, který během Dakaru přispěli dvakrát. Takže třeba tady vidíte Petra Luce dvakrát. Není to, že bych mu chtěl nadržovat, aby tam byl v seznamu víckrát, ale je to opravdu dvakrát přispěl. Můžete se podívat i do toho transparentního účtu a prověřit si to. Takže tohle je kompletní seznam dnešnímu dni a my můžeme začít losovat. Mám tady 5 cen, jak jsem už říkal, takže teď spustíme. Už vás to míchá, losuje. Tak, a protože tady mám první cenu standardně od Ivar CS, tak jdeme vybírat Ivar CS balíček. Karty jsou zamíchány, pěkně, opět barvičky. Tak, a protože je Ivar CS oranžový, tak vybereme oranžovou třeba tady. První jméno, Bureš. David, Daniel, nevím, necháme se překvapit. Pan Bureš, první jméno. Druhá cena, balíček od KPS Automobile, od Tomáše Krse, který tedy věnoval nejen ty balíčky, ale taky auto na víkend, který už řešíme, protože
tam už vlastně jasná cena, takže KPS automobil třeba tady dole. Burián, Vlastimil, a to si myslím, že už ten taky něco vyhrál, ale může se to stát, protože no, už tam jsme měli některý šťastlivce, který už vyhráli. Tak, Ecoflow. Ecoflow je další cena, a to už je hezká cena. To už je cena opravdu, kde je takovýto pěkný světlo s tou powerbankou a k tomu je ještě ten, ještě moc hezký termohrnek. Taky už jsme to jednou losovali, hned tuším, že druhý den na po první etapě. A teď máme ještě tenhle druhý balíček, tak jedeme dál. Už máme třetí cenu, tak třeba až někde tady nahoře, tak třeba tady. Ecoflow, pan Poledník. Čtvrtá cena. Drip Drops CBD kapky. Drip Drops určitě k tomu přibalí nějaký i pěkný merch, to znamená, mají takový barevné věci, nějaký ručník, nějaký pěkný samolepky a tak dál, ale hlavní samozřejmě cenou je balíček CBD kapek, takže CBD Drip Drops bude mít padadam, tady někde dole třeba, tady máme dost prázdno, tak třeba tady Svítil, Radovan možná, uvidíme, jaké má celé jméno, pan Svítil. No a tou hlavní cenou, tady ten banér, tada, pojďme losovat. Banér s podpisy závodníků, s podpisy i novinářů, prostě dakarský roll-up vyhrává. Třeba tady ta fialová. Pan Švarc, Radek, uvidíme. Tak, to je všech pět cen posledních, který jsme losovali. Teď, abyste viděli, máme tady teda označený ty vítěze. Už si to nepamatuju, naštěstí to máme natočený. Tak, a jdeme na to, jo. Teď si to tady otevřeme, abyste viděli, že to opravdu tak to bylo. Tady ukázat vše. Tak, teď se otvírají všechny karty a vy vidíte, jestli jste zrovna třeba nebyli někde okolo pana Buriána, nebo okolo pana Radka Svítila, okolo, to tam ještě byla, už si ty jména už teď nepamatuju. Tak, takhle to pomaličku projedu, ať vidíte, že jste tam byli a buď jste vyhráli, nebo nevyhráli, ale vyhráli jste už jenom tím, že jste podpořili projekt Dakar mobilem a že jste Dakar mohli sledovat. Tak jo, takže to je všecko. Já doufám, že budeme ve spojení během roku. Je to takový, řeknu, úplně poslední tečka za Dakarem ročníku 24. Mám tam ještě pořád teda jeden ten můj restík, ale to je takový můj osobní restík a to je nějaká podpora nějakého charitativního projektu, který vám chci představit, ale až zhruba za 14 dní. Máme na něj docela hezký vybraný peníze i od vás, takže to bude zase příště. Já blahopřeju všem, kdo vyhráli. Ještě jednou budeme vymýšlet trička a zájmu civilizace. Ahoj.